jsou takový jakoby žlábečky. Je to takový zajímavý tvar. Je to hliník, který je nasekaný flexou, takže celá lať. No a ty krajový, ty mají za úkol, v podstatě takhle mají dírku, tady vyjde šroub a přitáhnout jenom, je to vlastně kousek téhletý hrany, přitáhnout ve stejný frontě ten kraj toho panelu. Takže docela pěkné věci a docela výčné. Takže já si tam vezmu dvě podložky na ty krajový, dva šrouby a můžeme se na to vrhnout. Vezmeme si i klíček a dva šrouby tyhle.